Dobrý den, my jsme pro vás s nadačním fondem Daruj vlasy připravili teď takové krátké instruktážní video, jak si naměřit sami doma krásně míry na paruku, aby jsme se mohli řídit těmi mírami už před tím, než se ještě uvidíme. Takže ta první míra, ta nejdůležitější, je v podstatě obvod hlavy. Obvod hlavy se měří tak, že ideálně na linii vlasů u čela si přiložíte metr, který vlastně jde za uši, na té spodině lebeční a té kosti a zase za ucho, kolem dokola. V podstatě tam, kde se vám ten metr schází, tak tam je ta míra, čili tady je to míra 52. Mhm. Přesně ta hlava. Poté se měří zase odrůstu, vždycky měříme, takže čelo až růst na krku, čili čelo až krk. Pak se měří vlastně délka od ucha k uchu přes vrch hlavy. Poté se měří zase od ucha k uchu. A akorát přes záď hlavy. Poté se měří takzvaná skráň, neboli obecně se používá i termín kotleta. 2 cm. Já jsem měla tuto pánatou na stole, jo? A ještě poslední míra je, ještě pás poprosím trošičku hlavičku dolů, je krk. Což tady v tom případě je 8. A to jsou všechny míry, které vlastně potřebujeme na výrobu paruk. Takže tímto se s vámi loučím. Super, děkujeme.